Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry The Final Station a konečně jsme bez cestujících, to je zajímavé, každopádně je to ještě v pohodě, já si potřebuji vyrobit asi nějaký náboje nebo věci, já jsem to vyráběl, myslím, že minule, ne? Co jsme vyrobili náboje, máme docela dost toho, brokovnice, screws, scraps. Do brokovnice rozhodně si dáme takhle dva a do pistole už nedáme, protože jsem použil všechny scraps. No my máme vlastně samopal už. Hele, online, Gary Luke, co chceš Gary? Slyšel jsem o tom, co jsi udělal, takže teďka nastartuju Guardiana, vypadá to tak. Myslel jsem, že to je konec. To ještě není zcela jisté. Jasné. Jedeš na sever? Ano. Mělo by to tam být bezpečné, to doufám. Gary je offline, ok. Dobrá, máme co? Jídlo jedno a 7 medkitů, wow. Ouš, změna, úplně totální změna prostředí. Ok. To bylo co? To byla výbuch po té raketě, co jsme mi poslali, nebo... ten Guardian vystřelil třeba jako? To je obrovský robot. Oh wow. Se mi líbí, jak mají udělaný ty přechody přes jednotlivý ty scenérie a taky to jsou vlastně jako časový skoky, že jo? Jak prostě jako projedete skrz něco za ničím, před ničím a tak dále a najednou se změní zcela prostředí a něco se odehraje i na pozadí, že jo? Má to nějaký příběhový taky dopad a tak dále. Jedeme na sever, ale jsme ve středu. Co to je? Lost Connection. OK, tak jo, jak jsme dorazili. Tak jsem zvědav, co tohle bude. My si říkám, že se jako blížíme ke konci, ale to si říkám už posledních několik epizod, takže uvidíme, jak moc se blížíme teďka. Každopádně, podle achievementů bych to typoval, že už se blížíme velmi, protože poslední achievement, mám takový pocit, jako co se cestujících týče, byl teďka. Co jsme dojeli do toho, do té metropole, tak tam bylo jako dovést 6, že? Já jsem vždycky dovezl 5, protože mi jeden tak hloupě umřel. To je prostě, to mě trošku štve, ale je to, tahle hra je dělaná na víc průchodů, jako jiný podobný hry, no, takže hold se nedá nic dělat. Je tohle z toho. Oh, to nám odhalilo cestu dolů. A já dál nemůžu. OK. Uh-oh. OK. Tady to začíná být trošku creepy. To jsem... ten fešák je mi podobný. To bude pan X asi, ne? Tady. Z toho to mít vytvořený možná. To, že mám zbraň v ruce, mi naznačuje, že pravděpodobně se bude bojovat, ale... chvilku to vypadalo i jako, že... se... ne, do prčic. Já jsem ho chtěl ještě praštit. Ach jo. No nic. Židli hodíme na to velký, na toho stejně spotřebuju víc munice. Tak, boom. Je super, že i na tyhle ty větší, na který potřebujete víc munice, tak stejně stačí ta ultimátní zbraň v židle. Počkej. Ultimátní zbraň, dej to sem. Oh, sud. Je. Vždycky, kde je sud, tam je problém. Ale to je ten. 2, 3. OK. Najednou to chce jenom 3 zásahy. Počkej, není tady ještě něco, co můžu vzít? Náboje do brokovnice, jen tak jako samostatně ležící, to tady jsem ještě neviděl. A chci ještě něco vzít, když tak... jestli není tady ještě židle možná? Není, OK. Tak nic, to budu muset střílet asi. Tady nic není, že jo? Ano, tady nějaký šéfe. Dali jsme dohromady slušný tým, máme detonačního experta, Lisa předtím pracovala v té vlakové továrně a instalovala AX-02 motory.
Já se postarám o elektrické inženýrství, když převezmeme vlak a doručíme motor do krytu. To je jaká záškodnická skupina? Kurně. Říkám si, že příběh by mi dával asi mnohem větší smysl. Jako kdybych to sledoval naraz. Kdybych byl divákem spíš, než tady teďka, že jednou obden točím 20-30 minut epizodu a tak nějak mi to pomalu přestává dávat. Ztrácím se v tom, abych... Oh, wow. Nože. Konečně jako moje, nevím, jako doslova moje kolo, ale konečně je to na mě, abych se projel v tvém vlaku. Jdeme. OK. 4522. Tak ještě nejsme hotovi asi s cestujícími. Šajt. Prčic. Whee! Já jsem ho hlavně chtěl střelit do hlavy, protože zásah do hlavy znamená automaticky konec. Medkit. To je skvělý. Medkit já nepotřebuji. Medkit já si vyrobím. Tady můžeme jít pryč, ale já jsem tady ještě neskončil. Hele. Ne? Tady ještě jsou dveře. No jasně, ještě můžeme jít dál do prstínka. Tady toho je. Tank. Ale sudy už mě dál nepustí. Okay. Podzemí nějaká. Oh! Jesus. Jo. Ten sud. Ten by se hodil. Víte to, na to jsem úplně zapomněl. Počkej, kudy se šlo, tu by se šlo. Jo, nahoru, jo, takhle. Bobejt. Ajaj. Jsem zase vystřílel nábojů. Oh, počkej, tady jsme nebyli. Oh, vlastně jo, to je ten vršek. Jo. To jsme neprošli, to nešlo. A ještě dolů se dá jít, OK. Jasně. Wow. Ten, do něj vystřídili půlku zásobníků. To je masakr. Už lepší brokovnice do něj. Skoro se mi dostal, chápeš? Policie by se s tím měla zabývat, ne ty. Nevěří mi. Měl by se snažit spíš dostat zpátky Martu. Okay. Uh-oh, wow. To je tohle. To vypadá jak všichni ty cestující, co jsme vezli. Teda aspoň někteří. Tahle určitě, si pamatuju. Plešoun možná. Doufám, jakože u každého takového spletitějšího, složitějšího příběhu, tajemního, bude na konci jakože nějaký, jo, rozuzlení. Jakože rekapitulace, řekněme, tak. To já mám rád, když je tam vždycky nějaký takovýhle, jako, jo, tohle bylo, protože, a tady bylo tohle, to, a... Jako je dobrý, když na to můžete přijít sami, ale je dobrý, když na to nepřijdete, že vám to i tak nějak, jako, ta hra, nebo film, to už je jedno, oznámí, a... Není to ve stylu, jako že se cítíte jako blbeček. Tak co chceš? Musí to být skvělý cestovat jen tak podél železnice. Nemuset se rozhodovat. Nemuset vybírat cestu. Prostě jen udržovat rychlost. A udržovat vlak. Jo, když už jsme u toho udržování. Úsvit.
Nudím se tady k smrti. Jsi poslední, který zůstává. A já musím počkat, dokud se ty nezměníš. Neboj se. Tomuhle neunikneš. Stane se to všem. OK. Tvůj vlak se brzy zastaví. Inženýrství není moje síla. Ale dobře rozpoznávám, čeho je ten motor vyroben. Jeho radiace je, chrání něco blablabla, nevím. Je čas se posunout dál, nebo jít dál. Ne? Není to virus. Je to lék. Ale je prostě příliš silný pro některé lidi. OK. Cokoliv se stane, ať se stane cokoliv, budu čekat. Abych se s tebou setkal v novém světě. Nebo... Však víš, ta druhá možnost. Budu tě pozorovat, nebo sledovat. Hej, můj vlak! Hej, moje munice! Máme... moc toho nemáme. Uh-oh, tohle vypadá jako, že bychom už byli možná u konce. Natáčím? Natáčím. Mikrofon zapnutý? Zapnutý. Vždycky je horší, kolikrát natáčím a zjistím, že jsem nezapl mikrofon, nebo jsem zapomněl zmáčknout tlačítko nahrávat a pak je to ztracený, zvlášť u takovýhle příběhový hry, kde se to nedá moc dobře vrátit. No to, že mám stále zbraň, mi říká, že budeme muset asi bojovat. Což se mi nelíbí. Se na druhou stranu, proč furt sbírám věci, když... Šajt. Jak to uděláme tady? Protože... Tenhle je moc blízko, tenhle je moc daleko. Já chci zabít tohohle prvé. Když tam slezu, navíc je to to, navíc je to... Máme to takhle. Výborně. OK. Ty zůstaňte tam, blbouni. Já jsem chtěl vzít ten sud a hodit to na ně, ale... To nevím, jestli zvládnu. Zvládnu, trošku mě to zranilo, ale to se dá dělat a tebe umlátím. Jedna, dva, tři. Ano. Bordelně. Mrtvý stroj vedoucí, asi nevím, co to je. Prázdný. Prázdný, prázdný, prázdný. OK, jdeme nahoru. Tady nic teda už dál nebylo, jsem něco neminul, jdeme dál. Kukurci tady pěstovali, asi nevím, co to bylo. Vypadá to tak. Hlavně mně přijde, že nejsme jako na zemi. Na zemi. Že to není země. Vyloženě. Možná je. Velmi vzdálená země. Já tebe nechci brkovnici střílet do prčice, ale co se dá dělat. Jsem myslel, že si nějakým způsobem... Au! Wow! What? Mě zasáhl tolikrát? OK. Já nechci použít lékárničku, když... Žádný achievement, mám okej, pocit, za to už není, co? Asi. Ha! Brokovnice ho zabije hnedka, okej. Možná bych měl přebít na něco jiného. Ježíš, tak byl záchod, do prkínka. Klíč jsme našli, výborně. Ještě tam nic není? Ne. Záchod si vezmeme sebou, ten se bude hodit, když budeme chtít někoho zabít, nebo když se nám bude chtít kakat. To bude fajn to mít po ruce. Je peníze, to je super, že máme peníze. Wow, tenhle tady, ten je výborný, děkuju. Tohle vybuchuje, když do toho střelím, je to možný. Ale... Jak se tady mám jako schovat? Tohle je blbý, tyjo. Co kdybych se sem vrátil... Co když se sem jde vrátit později, třeba projít jí nudy? To se mi nelíbí, tenhle způsob tam. Já nestínu z toho žebříku včas sejít.
a nestihnu zase na něj naskočit. Protože tady japonština, pak je tam korejština, angličtina, on se tak strašně tady mísí ty jazyky, že... Jo, tebe vlastně musím střelit, že jo. A do prčic, jak to? OK. A tebe asi dáme krochnou srádělat. OK. Nazdar panáčku, jak se... A tady je židle. Panáčku, jak se vede? Jak se vede? Co ti to teče z očí? A tady nic není. Tady nic není, je to tu prázdné. Počkej, co to, cože? Jo, okay. Přišlo, že tam něco bliká, ale to už... Ah, shit. No, jsem byl otočený na opačnou stranu. Ale to odhodilo tu židli. Já teďka přemýšlím, ale že já nepůjdu už zpátky, tohle není lineární, tohle není cyklická mapa, jako to byla předtím, že jo. Pravděpodobně. Možná je, možná není. Možná hledám něco, co mi opraví vlak, ale možná už jdu jako nakonec nějaký. Protože proto jsem tam nešel prozkoumat tam tu místnost, protože vždycky jsem se zase vrátil jinou trasou zpátky a mohl jsem to prozkoumat, jo. A teď si říkám, vlak je rozbitý, takže buď to za A už jsem dojel a teď tohle je poslední mapa, za B hledám něco, co mi pomůže opravit vlak a jdeme dál. Pokud je to možnost A, tak já už se zpátky nevrátím. Pokud je to možnost B, tak se vrátíme stále, ale vypadá to, že asi ne. Nebo možná? Je výhled, je výhled. OK. Možná ne. OK, tady se rozhodně nevrátíme zpátky. Tak teď já jdu zkusit zabít toho šmejda. Tam něco bude. Asi není nic podstatného pro příběh. To si nemyslím, že by tam bylo něco takového. Spíš tam bude něco jako náboje nebo takhle. Jenže jak to udělám? Já to nemám jak udělat. Kdyby tam byly schody. Ty bláho, kdyby tam byly schody, tak by to bylo super. Jenže tam nejsou schody, tam je žebřík. Žebřík, to je... Možná rychle proběhnout dál? Okay, doprava ne. Doprava rozhodně ne. Doprava nejít nechci. Tam je toho... Tam to bouchá ještě víc. my jsme tady skončili. Okay, tak to já budu muset furt běhat zpátky, když mi bude zabíjet takhle. To je nepříjemný. Teoreticky bych se mohl vyléčit a prostě napálit to do něj brokovnicí, on bouchne hnedka a já to přežiju. To by teoreticky šlo. Tím pádem se musím vyléčit. Já jsem to chtěl udělat bez léčení, ale to asi nepůjde úplně. Takže bychom to mohli udělat s krochnou, zabít ho hned, vyléčit se. Jasný. Udělat to takhle. Ty, mě to nezranilo, jsem se nemusel léčit. OK. Jesus, jsem přišel skoro o všechny náboje zase. Jo, 240 peněz, k čemu mi to je? Ale náboje jsou tu, ale dva. Dva náboje do brokovnice, to je... Tyjo, ty sudy, Co to udělat nějak? Šlo to asi udělat, předpokládám, rychle tam vběhnout, vzít ho, hodit ho, že jo? Jo, ono to šlo. Ono to půjde, já si říkám, jestli tady v té hře je možnost... Já vím, že tam je achievement za projití levelu bez použití zbraní. Ale říkám si, jestli to jde s každým levelem. Jestli je možnost. Samozřejmě někdy bude těžký. Ne, počkej, tam je ne bez výstřelu, tam je bez zabití. Tak, tam je to jiný, tam je to bez zabití. Aniž bych zabil, to je ještě těžší, než bez výstřelu. Bez výstřelu, OK, tak můžu používat různé předměty a masakrovat i tím, že jo. Ale bez zabití? To je... Oh, tady je tenhle mrtvej. Toho jsme potkali. Ne, taky. 100 000 peněz! Wow! To je krásný. To je paráda. Jsme vzali kufřík. Jsme vzali ten kufřík, který mi mu furt někdo v komentářích říkal, ať ho neberu.
Ať ho neberu. Já nevím, co to dělá. Já nevím, co to je za kufřík, nevím, proč bych ho neměl brát, nechci to vidět, vzal jsem ho, protože prostě to je přirozená věc, co udělám, že jo. A nechci mít vyspoilováno v komentářích, že nemám něco dělat, když nevím proč a hlavně si to chci projít sám. Takže, 100 000, jsme bohatý, juhu. 7 nábojů do brokovnice, 26 do tohohle. Tohle je slušná pustina už. Tohle je teda solidní pustina. A tohle je... pozor, to je Guardian. Ruka Guardiana, ale ten nevypadá... Že by na tom byl dobře, ten vypadá, že je na tom velmi špatně. A počkej, ale jako... oni bojujou s plynem. Tady je plyn, který mění lidi na tyhle ty přízraky, řekněme, nebo co to je. K čemu potřebujou obrovskýho robota? K čemu je to dobrý, jako? Jak... panáček s brokárnou. Tepero sombrero. Ten obrovský robot nás všechny zachrání. OK. Ha, procházím obchodem, tyjo, to je zajímavý. Na tohle šmejda vezmu brokovníci, protože... ty jsou hnusný. Trošku zeleně. Wow. To je nějaká základna vojenská, jak kdyby. Já tady, musím nahoru, okay. Aha, to je něco jako zapnutí. Okay, doufám, že to není další raketa. Hele, jestli to je další raketa, tak já za to nemůžu, jo. Někdo by tady měl dát nějaký popisek, jo. Nalepit tady štítek, jako pozor, odpalujete raketu. Dobrý, je to brána, super. okej, okay, už dál nešlo. My jsou limitovaný asi rozměrem té mapy možná, protože vždycky takovýhle jako krátký třeba loading nebo něco. Ta mapa už byla moc dlouhá pro ten engine nebo co já vím. To je vězení. A proto to vždycky takhle načtou znova. Sorry. Jsem ho vyrušil kakal asi. Obsazeno! Obsazeno! Uh-oh. Vy můžete projít, oni vám nic neudělají, že projdete, wow. Ten vršek jako pravděpodobně nemusím asi procházet, teda musím, protože tady mrtvola v ní něco bude, asi nějaký klíč, že jo, nebo něco takového. Jesus. Oblečení, čemu je oblečení do prkínka tady? Já bych potřeboval, aby tenhle šel na kraj. Oh, oh, yes, no! Ohníváku! Oh? OK, to beru. To velký bych mohl taky zmasakrovat, to... Já ho nemusím masakrovat. Ale mohl bych ho zmasakrovat. Já nemusím plejtovat municí na něj, ale to ne. Dobrá, na to dlabeme. Jdeme dál. Munice má málo. To je kulomet. Tady je nějaká skřínka. Prázdná, dobrčíc, nemáte munici. Co to tady je?
Bude dlouhá epizoda tohle asi. Vyžerván klíč. Key A. Pistol ammo. Nice. A tady potřebujeme taky key. A tím jsme odemkli tohle. To je hnus. Když půjdete tu doma, tak jste, tak vás. Vrať se zpátky. Ty joudo. To je vůl. Já jsem měl víckrát vystřelit, aby se to vyplatilo. Oni by, nalákal bych je pak všechny. Ty tři bych potřeboval, aby se drželi furt u sebe. Můžu jít dolů, ale já chci jít prvě asi sem možná. Běžte k sobě blíž, tak, a poběžíte zároveň. Bum. Dobrá. Bum. Bum. OK. Nice. To by šlo. Co je tohle 100? X1. Testovací subjekt Peter Elliot, manažer, prohřešek, nějaká krádež, co, vlastnosti, poslušný, pasivní. Nazdar Petre, jak se vede, Péťo, tak vylez, Péťo. OK, X2, testovací subjekt Amanda Berriot, nezaměstnaná. Několik napadení, nebo co, já neznám ty americký názvy pro ty činy trestný. Sprostá a introvertní. OK. OK, jedno mě zasáhlo. Nejsou to náhodou ty lidi, co jsem vozil. Já si nepamatuju jejich jména totiž. Robert Wright, nezaměstnaný, seriový vrah, seriová vražda, žhářství, agresivní. OK, to nejsou určitě vodí. Bum. Takový parchanty jsem nevozil. Kam až jdeme, ty bláho? John Garriott, inženýr, vývojář, prohřešek, nic, vlastnosti jako hodnotný nějaký, nebo a vysoce inteligentní. Aha, tady není, okej. Okay. On se prohrabal. To můžu jít dolů? Můžu jít dolů. Ale já nechci, já chci ještě prozkoumat tamto. Doprčíc, kudy má se mám vydat, jako? Hro! Tohle není sranda, hro. Mám se vydat vlevo, mám se vydat vpravo, teda spíš tady dolů, tam dolů. Do prčic. Oh, fuck no. Ah, zdravíčko. Můžete mi prosím pomoci? Hledal jsem jídelnu a špatně jsem asi odbočil. Nevěříš mi? Je v pořádku. On mě pustí. OK. Skvěle. Dobrá, tak si to tam užij, kámo, jo? Jídelna je nahoru, opatrovejš. Tak. Prolezeme tímhle. Wow. Prvé vlevo. OK, tak nic, tak prvé vpravo. Zdravíčko. Co ty tady, kámo? Spoustu práce bylo vloženo do jeho velkého útěku, ale teď už na tom nezáleží. Vzhledem k tomu, že ničeho nedosáhl. What? To je on? Wow. What? A tady najednou krásná zeleň. Krásná, je tu zeleň. A dál, jdeme dál. Oh.
Oh, tady je krásná zelení. Okay, to vypadá jak nějaká Itálie, nebo co? Starý pařez. Starý strom. A ne, to vypadá jak nějaká Kanada. Velký strom. Tak od Boba Rose tohle. Stan. Jdeme kempovat? Turisti pitoví. To naštve. Pronájem stanu 40. Pivo 4x, 20. Kondomy 5. Celkem 65. Na všechno ostatní je tu Mastercard. Okay. Tak, chudáci turisti. Proč? Jako k čemu tam byl ten stan daný? Tady si někdo hraje. To nahoře to jsou listy? Asi jo, jako aby to tak nějak jako, jo, tady je nějaká tráva nebo nějakou trojrozměrnou. Oh, to je ten plyn. To jsou ty kapsle, nějaký trojrozměrný. Fuck. Shit. Už jsme taky nakažený. Ale musíme pokračovat. Nesmíme. Jsou nějaký hory tady, ty byla. Jsme prošli přes hory, přes doly. Já už to vidím, mě jednou přejde auto na té silnici. Ano, to jsem přesně tušil. Už nemáme ale moc munice. Jo. Dobrá, nepotřebujeme munici, když máme pažbu. Hezká chatka. Yes, amatéři, totální amatéři, aha, krásně, to jsme hezky dostali, kolik mám náboj do brokovnice, 6, wow, to není moc. Začíná se to zhoršovat. Bylo zajímavé, když se vám začala zatmavovat obrazovka, postupně ty kraje, jo, okraje by se začaly stmavovat tím slizem nebo něco takového, tak byste se měnili. Ale tady to není v závislosti ta proměna vaše asi, ale město, what the fuck, na čase, ale na vzdálenosti asi, že jo, nějaký waypointy tady jsou, checkpointy, kdy se začnete měnit postupně. A už jsem bez zbraně, ok, to znamená... Konec střílení? Našli jsme jídlo, ale... těpic. Televize už nefunguje. Čau lidi, jak se vede? Peníze? K čemu jsou peníze? Mám peněz jako šlupek. Bleh. Co jsou zač s těma bílejma očima? To jsou ty, kteří to způsobujou, nebo ty, kteří byli jako úspěšně proměněni, nebo... Dobré odpoledne. Opouštím tě kvůli Alanovi. Jakože opouští ho a jde za Alanem. Nyní máš veškerý čas na svou stupidní hudbu. Wow. Odporující polovička. Výborně. Drahý nájemníku, toto je formální upomínka vašeho vystěhování. Vaše smlouva asi je zrušená vzhledem k tomu, since they failed to pay. Od té doby, kdy jste vlastně to, nebo vaše objednávka je zrušená.
spíš. Ale prošená mík. No to je jedno. Vaše objednávka je zrušená od toho dne, kdy jste nezaplatil. Máte 6 dní na stažení se z bytu. Okay. Čemu mi je ta bedna? Jo, aha, vím. Tady. Nahrávací studio, wow. Poznámka 1, 2, 3. 12.02.5.21.6. Wow. $400,000 kopií album Na vrcholku světa, nahráno Alanem Born Studios, text Alan Born, skladatel Alan Born. Ale tohle by mě zajímalo. 12.02.5.21.6. 12.02.5.21.6. To asi nebude důležitý. Tady žijou životem svým dalším. Blé. Netipoval jsem, že ti to bude trvat tak dlouho. Teď ti pití nenabídnu. Jdeš pozdě. What? Co se děje? Oh no. Je to stejný? To není stejný, jako bylo předtím. Jakmile je portál umístěn, mohou poslat všechno, co je tady potřeba. Ale nejprve musíme zničit nebo sundat tu bariéru. Jakmile utneme elektřinu, můžeme se spojit s naší sousedící oblastí. OK. Tenhle den se zapíše do historie. Teď si říkám, jak kdyby tyhle si opravdu byly ty úspěšný. Jo? Který úspěšně ta kapsle, a tady si žijou v pohodě dál. A ten další svět je oddělen tou nějakou zdí nebo bariérou, jo, a tady je život. A je to nějak nevzrušuje to, že tady takhle jde. Vidím, už jsi skoro tam. Neskazím ti to překvapení. Děkuju. To je milé. Je tohle to nějaký číslo? 667 asi? To jsem jako já asi s čepkou a to je jako asi dcera? Podle pokoje? B. Oh no. Uh-oh. Postarám se o ní. Dobře. What? Efekty měli z freesound.org. What? Takže my jsme dorazili do...
ty s těma bílýma očima byly jak nějaký posedlí něčím. Chtěli dělat nějaký portál, někdo měl přinést nějaký zásoby nebo co. Ty museli být ty s těma bílýma očima. Mi přišlo, že prostě nějaký něco poslalo kapsle, ty udělalo plyn. Drobný procento nebo malý procento populace to změnilo na tyhle s bílýma očima, většinovou populaci to změnilo na ty černý příznaky, přízraky a potřebovali otevřít nějaký portál a co já vím, ty s těma bílýma očima měli svoje město. V tom městě si žili úplně v pohodě, normálně, i když to už asi možná nebyli oni, takže možná jen taková jako na oko svoboda a volnost. A... Tyjo, no. Tohle je přesně ten konec hry, kde budu potřebovat se podívat ještě na nějaký video na YouTube, kde bude vysvětlení konce The Final Station. Takže jo, já pravděpodobně, velmi pravděpodobně se asi na streamu mrkneme na nějaký takovýhle vysvětlení. A podíváme se na to vlastně, o co šlo. Protože jako můžu se to snažit dávat asi dokupy, ale nevím, spoustu věcí jsem asi jako opomněl, jak to hraju takhle jako v obden, nebo mi nedošlo. Nevím, jestli některé věci můžou být jinak, že třeba ten, že třeba je víc konců. Vlastně. OK, si možná projdu ještě jednou tu hru pak sám. Abych viděl co a jak, jestli to je stejný, jestli ty konce zkusím udělat nějaký jiný rozhodnutí, třeba někde v něčem, ale tam moc rozhodování nebylo. Jediný rozhodování, co já vím, co tam bylo, tam nebylo vyloženě rozhodování, že by vám ta hra jako dala na výběr to nebo to. Nebo leda by tam byly skrytý jako rozhodování, že něco uděláte, neuděláte a tak dále. Každopádně The Final Station bylo zajímavý. Zajímavý tajemný příběh, jehož rozuzlení je mi trošku teďka jako záhadou. Já nechci vydávat nějaký soudy nad tím. Zatím ještě nevím úplně. Co se herní stránky týče, Final Station je super. Hraje se to dobře, je to zajímavá mechanika. Je to takový jako trošku ala, já nevím, jaké FTL v mnoha ohledech, jo, že ještě jedete někam, někde si zastavíte, něco děláte, sbíráte. Tady je to víc taky akčnější, prostě je to taky ten typ indie hry podobný. A jo, je to nejde špatný. Myslím, že se to objevuje dost často v nějakých slevách výrazných, takže klíďo. Já jako nevím úplně, jaká je tam znovu hratelnost právě v rámci toho, že kdyby už jste to viděli, ten příběh, tak jestli si to má smysl zahrát znova. Ale pokud se k té hře někdy dostanete, tak klidně zkuste, protože je to fajn. Je to teda 5 let už starý, ale tohle by přijde, že ten typ hry, který úplně nestárne. Dobrá, do Final Station, finální stanice teda, dojeli jsme. A uvidíme asi na streamu, já nevím, kdy to vyjde to video, jestli neděli, teďka kdy to točím, anebo až v pondělí. Tak nevím, jestli se rovnou v neděli na to podívám, na to video na streamu, nebo až v úterý na streamu, pravděpodobně možná až v úterý a to video vyjde v pondělí, já nevím. Uvidíme, nějak to dopadne. Abych zase nechal lidem čas se podívat na ty videa a pak bychom spolu se mohli podívat na to video o tom příběhu. Třeba jestli vůbec nějaký takový video. Třeba to všichni chápou, jen já jsem hloupý a nedochází mi to, o co šlo. Jo, každopádně to je všechno z téhle série. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali The Final Station. Bylo to fajn, bylo to super. A já se budu těšit zase u nějaké další hry a další série se někdy neschledanou. Tak se mějte hezky a čau.